Ahoj všichni, zdraví vás Jakub Zíba a dnes jsme společně s Richardem Štěpánem, mladým Čechem, který přijel objevovat krásy Ruska, krásy Volgogradu, samozřejmě města hrdina Stalingrad. Vítám tě, Richarde. Zdravím všechny diváky a fanklub Jakuba Zíby. Děkuji, já vás také zdravím. A asi první a tradiční otázka, jak se ti líbí v Rusku, vůbec ve Volgogradu? Já jsem byl, jako, když to vezmu ze začátku, tak v Soči jsem přiletěl jako první přes Baku a samozřejmě v Soči obrovský vedro a takový jako, že letní město, prázdninový, hodně, že u moře jsme se koupili a tak dál, ale nejvíc jsem byl jako natěšen na ten Volgograd, kam jsme za pár dní přiletěli a tady samozřejmě první, co jsme navštívili, to bylo společně s tebou, to byla rodina Mať a to bylo samozřejmě nejsilnější zážitek asi doteď pro mě v Rusku, já jsem v Rusku podruhé. A samozřejmě město jako takové mě neuvěřitelně udivilo, protože od všech Rusů jsem slyšel takový no Volgograd, co tam jako budete dělat, i jako příbuzní říkali, že jako prostě Volgograd jako v Rusku to je lepší Petrohrad, jako když člověk chce jako na tu dovolenou a tak dál. A nakonec jsem vlastně sám překvapený, když pro Rusy to je vlastně málo kulturní město, jak moc na srovnání s Čechama je tohle to neuvěřitelně kulturní město, jo. Tady za náma běžně přes den bývá tady pódium, bývá tady nějaké vystoupení, tance, muzika, přes noc tady hraje harmonika, kytara a tak dále. Jsem neuvěřitelně udivený i z toho umění, kde všude je. Je to tak, já s tebou souhlasím. Také turistický cestovní ruch se tady v poslední době hodně rozvíjí. A také, když člověk řekne, že Volgograd, co tady se, na co se tady dívat, že jo? Ale opravdu, jak říkáš, je tady mnoho vyžití, takže neváhejte, přijďte do Volgogradu, že jo, do hrdinského Stalingradu, je tady co vidět. A takže zmiňoval jsi, že ten Mamajev kurgan, jaký jsi měl pocity, když jsi sem přišel poprvé? Já si pamatuju, když jsem přišel já poprvé na Mamajev kurgan, to ani nejde slovy popsat, jaké člověk pocity zažívá. Měl jsi to také tak? Já jsem taky měl, já jsem první, než jsme vstoupili do té velké haly, kde je ta ruka s tím věčným ohněm, tak jsem si říkal, budu ty srdce zadržovat a dařilo se mi to, ale potom, když jsem vstoupil jako na ty první kroky, do té velké místnosti, tak už to nešlo udržet. To se prostě, a není to u mě zvykem, takže o to větší to pro mě bylo překvapení. A samozřejmě jako ta socha, to je něco tak obrovského. Já to chci doporučit všem, aby všichni sem přijeli, protože já jsem zatím nebyl v životě na tak silném místě, jako je právě Mamajev kurgan. A to nechci to tady nějak zveličovat, mluvím naprosto upřímně. A samozřejmě všem bych taky ve Volgogradu doporučil navštívit samozřejmě i muzeum Stalingradské bitvy, kde jsme byli a na vrchu doporučuji, co mě nejvíc uchvátilo, tam je obrovská kruhová místnost opět a tam je, a to je taky neuvěřitelně umělecké dílo, tam je celý velký obraz vlastně postupu a obkličování toho Stalingradu těmi sovětskými vojsky, uzavírání těch německých vojsk do té kapsle tady u toho města. A samozřejmě, když jsem sem přilítel, když mě ptáš na ty pocity, když jsem poprvé přilítel do toho Stalingradu, tak my jsme nějak mluvili, ale mě v tu chvíli vůbec se nechtělo nějak konverzovat a koukal jsem na to město ze zhora, jak člověk vidí, že tady vlastně, a ví, že tady vlastně zemřelo milion lidí, jenom vlastně v téhle části, to vlastně taková, to město je taková nudle podél Volhy. A sedlo na člověka takový opravdu duch dějin, nebo jak bych to jinak řekl. Prostě opravdu to, že se tady udělalo obrovský skutek pro to, aby fašismus byl poražen, tady opravdu přišel ten zlom. A že tady člověk vlastně může být do dneška. A vidí tady člověk tu výstavbu, jak to město se rozvíjelo po té válce. A je to úplně neuvěřitelné, jak vlastně vybudovali během 80 let neuvěřitelně krásné město, minimálně teda v tom středu. Je to tak určitě, má to svůj takový duch místa, to genius loci, jestli to správně vyslovuji. Tak nyní přejdeme k něčemu takovému, možná více úsměvnému, nebo jak to nazvat. Když jsem přijel, nebo jo, v Čechách pořád slyšíme o tom, že Rusové žijí v zemlankách, nemají peníze, nemají záchody snad. Jo. Pro mě to je zcela úsměvná věc, ale někteří tomu skutečně věří. Tak mi řekni, Richarde, no, přijel jsi sem, byl jsi v šoku, jo, jaký jsi měl pocity? Tak co se týká Soči, tak to samozřejmě takový jako asi jeden z těch nejlepších jako ruských měst, takže tam jako vlastně člověk neviděl úplně až na ty palmy teda a na to vedro, neviděl s tou českou kotlinou rozdíl. A potom, když jsme přijeli sem do Volgogradu, tak samozřejmě jsme jeli zatiště, jeli jsme takovou jako částí po periferiích a tady samozřejmě se toho chytnou naši liberálové, tak jsem samozřejmě byl udiven
nakolik se vlastně třeba Rusové na těch periferiích nestarají o ty chruščovky, že to tam opravdu vypadá na srovnání s českým sídlištěm docela, řekněme, špinavě a tak dál. Ale naopak jsem byl přesně pozitivně jako udivený, když jsme přišli do Prahy, jsme se ubytovali v jedné z těch chruščovek a tam jsem vstoupil do toho bytu. Vlastně si člověk říká, tak zvenku, tak to zevnitř nebude taky nic moc. A jsme vstoupili do toho bytu a to byl opravdu moderní byt 21. století se vším všude, který by i v Praze opravdu byl jako vysoce na úrovni. Já jsem byl jako takhle se měl v oči a já jsem říkal, to může být jako v takovýhle chruščovce, jako něco takovýhleho. A jako i sám jsem to viděl i u tebe doma a jinde, třeba u své přítelkyně doma jsem to taky viděl prostě, že ty Rusové ty byty, to je jako, dobře, tak třeba se tolik nestarají, oni se tolik nezabývají tím materiálem, že prostě budeme mít všude hrozně krásný byty, ale doma se to umějí udělat opravdu pěkné a není to tak, že by na to vůbec neměli prostředky, tam normálně, já nevím, klimatizace, tekoucí voda, záchod, já nevím, jestli si někdo myslí, že tady chodí všichni do lesa nebo tady se řeky, ale já už jsem se řece koupal, ta je čistá, jako není žádný problém a myslím si, že opravdu tady ty Rusové, možná nebyl jsem jako tolik na vesnicích zase, co to můžeš zase říct ty, ale v těch městech já nevidím rozdíl s Evropou, s Prahou, Budějovicema, není zde nějaký velký rozdíl. Určitě, no pokud chcete vidět video z vesnice, tak samozřejmě navštivte můj kanál, je tam mnoho videí z vesnice, posledně jsem natáčel takové krátké video na minutu, takže se na to podívejte. I tak, Richard, aby jsme tady neseděli zase celý den, tak řekni na závěr mě i divákům, čím se v Čechách zabýváš. Já vím, že jsi šéfredaktor novin Naše naděje, takže přibliž svoji činnost a také ten májový průvod Osvobození. Tak my jsme v Českých Budějovicích zhruba před rokem, už tomu bude teď rok, jsme založili vlastně měsíčník a rozhodl se, že teda já v tom budu jít šéfredaktora a vydáváme to měsíčně už teď periodicky vlastně každý měsíc. Nákladem 25 000 kusů, jedno se vydávali 40, 30, tak nějak to různě samozřejmě kouzá podle toho. Distribuční síť máme opravdu, to jsou jenom dobrovolníci, lidi, kteří chodí po celém českém kraji, chází to ve městech, na vesnicích, do schránek a tak dál. A vlastně tím způsobem pracujeme, že vlastně jsme to takový samizdat. Jo? Vlastně pracujeme na této bázi, samozřejmě podporujeme i nějakou politickou, či samozřejmě potom i nějakou informační, snažíme se prostě probourat malinko ten monopol toho mainstreamu. V rámci Jižních Čech jsme zatím jako největší tiskovina. Což samozřejmě dělá i to, že všichni z členů redakce nikdo nebere ani korunu za to vlastně, co dělá. Je to čistě dobrovolnická práce, máme na to dobrý ohlasy. Ale jsme se k tomu rozhodli i přidružit vlastně i YouTubeový kanál prostě a pracovat na internetu. Teď jsme zprovoznili stránky, kde archiv čísel, budou tam vycházet články, nějaký aktuality a tak dál. A ten kanál jsme nazvali Hlas naděje, aby to bylo trošičku spojený i teda s těma novinama, které už jsou teď jako během toho roku přece jenom, když si to vlastně vynásuješ 25 000 krát 12 000, tak už to prostě není malý náklad. A vlastně zakládáme ten kanál tak, že vlastně budeme se zvát osobnosti různý, já nevím, teď nám tam přijde Ilona Švihlíková, Petr Drulák a Luboš Blaha ze Slovenska, Kateřina Konečná a tak dále, takže takovéhle osobnosti si tam budeme zvát určitě a samozřejmě i ty regionální osobnosti, které nejsou tak známé, tak zase chceme samozřejmě dát jim prostor také, jenom těm, kteří už jsou vlastně v rámci té alternativy známější. A samozřejmě chceme taky náš takový sen s Martinem Augustinem, se kterým na tom spolupracujeme, je udělat i zpravodajství, aspoň jednou týdně prostě udělat třeba nějaký 10-15 minutový přehled prostě krátkej zpráv, a protože to zatím ta alternativa to úplně nemá. Ta Bobošíková sice sem tam jako vezme něco takového, ale takový ten seriózní opravdu přehled zpráv, jako vidíme, jako ta forma, kterou by měla dělat televize, tak to ještě tady opravdu nemáme, tak bychom se chtěli o to pokusit. A samozřejmě v Českých Budějovicích, když už mluvím o tom průvodu míru, tak to v příštím roce budeme organizovat. Takové diváci to viděli, ty si to na svých sociálních sítích ukazoval. A za což tím mnohokrát děkuju, jako myslím si, že jsi nám hodně pomohl. A příští rok to budeme pokračovat a příští rok je 80. přátelé. A já doufám, že se mi do Českých Budějovic podaří dostat nejen Jakuba Zíbu, ale i sovětský tank T-34. Který byl na čele tohoto průvodu. Samozřejmě budeme se hodně snažit, kdyby nám někdo chtěl pomoct, budeme moc rádi a budeme se na vás samozřejmě v příštím roce 9. května moc těšit. Takže tak. Určitě, Richard, já ti moc děkuji. Pokud se chcete spojit s Richardem, tak na stránkách novin Naše naděje. našenaděje.milidé.cz. Takže kontakt najdete, když tak mi napište mě. Já zprávu předám nebo vám předám kontakty tady na Richarda. Můžete se třeba spojit o nějakou spolupráci. Přátelé, jinak pokud se vám video líbilo, dejte jako vždy like, odběr a sdílejte. Najdete si mě také na Telegramu, noviny i na Instagramu, i na dalších jiných platformách, v kontaktě a tak dále. Přátelé, mějte se hezky. Richarde, ty si mě taky hezky. Děkuju. Já přeju všechno nejlepší.
všem divákům, kteří se na nás dívají, a mějte slunečné dny. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.